Zdravíme vás z Velkých Hamrů, z domova důchodců, z našeho hamrováku. No, konečně nás můžou navštěvovat naše rodiny. Do přírody na výlety zatím nemůžeme, ale ušli jsme 140 jarních kilometrů u nás na naší zahradě. Ale pořád to není ono. Podívejte se na malý rozhovor a na malou prosbičku. Předem děkujeme. No prostě my tady nic nevzdáváme. Za všechny Česmír Skrbek, ředitel. A takže teda chodíte 100 jarních kilometrů, skončilo, pane Šimánek, chodíte dál? No, chodíme tady. Tady. Máme základ. Nebojte, ono to dopadne, už za chvilku můžeme ven. Já bych zase nahoru vzít to na ten kopeček a zase jít až benzínový pumpy a celý to obejít. To by bylo fajn. Máme, hrozně rád bych to jako uvítal, ale bohužel teď je taková situace špatná, no. Ale zopám musíme věřit. Věřit tomu, že to bude dobré. Takhle. Máme tady pořád ještě nudu, že jo, pane Šimánek? Fotbal začal a oni nám to v televizi na tom ČT Sportu nedají. Co vy tomu říkáte? No, jsem rozlobený, možná i jiný, ale víc těch fanoušků, protože čekáme po takovém, že se to všechno zlepší, ale tohle to je, já to nemůžu pochopit, tohleto, proč to nedají do televize. A třeba pan Kellner nám to pustí z toho autučka i do ostatních, co tomu říkáte?